No a Veška už se nám vylodila, v zápěti za ní se nám vyloduje Holka nad Moravou. Veška už se nám blíží k základně. Horka už se nám také blíží k základní, už překonává první tunel na trati. Dneska už nám spojuje, Horka už nám taky podpahuje téčko pod kolejnicí a snaží se zapojit svůj materiál na základně. Pojď! Zapoj to! Honem!